dnešním videu uvidíte moji nejoblíbenější kombinaci v této sezóně. Je to mytický Levis a Heavy Sniperka. Potom ještě k tomu ideálně pumpa, pokud se hrajou buildy. Dejte like, odběr se zvonečkem a jestli mě chcete podpořit, tak jak jistě víte, můj kód je Alkan pod tržítko, budu moc rád, když se ho zadáte před každým nákupem v item shopu, a nebo klikněte na první odkaz dole pod videem alkan.shop, kde najdete můj merch. Moc krát děkuji za podporu a jdeme na video. Moje, aha, já myslím, že to je, že fightili s Novisem, tak oni mi jednou vyžrali. Co to bylo? Dobrý. Já? No zase já. Tady byl někdo na těch stromek, jo? Wow. Jde, on zrá. Nice. Nede. Na stromě mají oba jedno, jeden nok. Ne, ne! Dobrý. A, tam je. Jo. Prestává, ne? No, tamhle lidi. Je to fakt super, ono to ukazuje přes 200 metrů. Jo. On se skrčil! Hej, to mě úplně baví. Jo, sorry. Zajdu. Jo, tady naproti. 26, třeba. Jo. Oh. Type. Nice. Nice. Není ještě tady, prosím. No. Nice, pěkně. Kamo, on je unavenej. Nevadí, aspoň posloužil takhle. T-Rex. Po 26. Kamo, teď dostaneš tolik snipů. Snipe? Jo. Ne, on už tam není. Knock. Nice. Je tady, no tady. 120, 50, 150, nice. Určitě bude v podzemí, já tam jdu. Ne, tady někde. To pár, nice. Já mám, to je darmo, že rout. Když uvidíte dinosaura, tak prosím mi ho kolněte. A ten letí, ten. A co jsem vajt? Ten to poletí ten nahoře. A co nás vajt? 43, 64, no. To je blbost, kámo, to se nevyplatí teď vlastně riftovat, no. Jako, nebo letět střemla v dolu a být schovaný u stromu. Jo, tamhle jsou. No. To předtím měl finish, nebo ne? Ne, tam ten asi se tady zvedají, tam je obestavený to. No, to je NPCčka. Tam si se stopro restli. Jo. A zatím to. Tak mu dáme. Tak, pojď, kropíme. Kropo. Už nevidím. Pak nahoře, ať nejsou, já jdu nahoru. Jo, je nahoře, no. Zabrat dobrý spot. On to obešel přes zónu, asi. Jo. Krakle. Měneme materiál, kuráce. A on neměl nic. Tomu zvýšej spread si myslím. Tomu mytickýmu AR-ku. A nebo damage, no, ale to asi snad ne. To by nerfli všechny tím pádem. Jak udělali ty stromy? Já se bojím, abych nespadnul. Právě, no. To asi ale nejde, jako. Asi to nejde udělat, aby si spadnul. 180? Co jsem spamoval 180? U vás, jo? Jo, já vám pomůžu. Co docela dobrý, tak bacha. Jo. 90, 120. Je dole úplně, no. 200. Nice. Dobro. Jinak můžete mít maximálně 6 v čele, jo? Teď jsem to zkoušel, skvěle. Matra, jako když se ti dám, no. Ale bacha, musíme do zóny. Tam jo. Bacha, jo. Já spadl. Jo, 97 má jedno. Bude nokla. Ona přežila. Jo, ona si dala slurp. Musíme do zóny, jo? Jo, dobrý, jsme. Tam ještě běhá v té zóně, pode mnou. Co 60? Hele, rotuje, přes to. Pak na to trio, pak na to trio, půjde to trio.
ten je dead a ty jdou úplně blbě. Pojď, kropíme, kropíme, kropíme. Tady. Pojď, kropě, kropě. 80? Ne, nice. Ne. Pojď. Krklaj. A to je krek. Nice. Poslední čtyři, tamhle. A pode mnou. Jo, dole. Kraj. Čilky ubodaj. Prokle. GG. Nice. To frajer. Nice. Víme aspoň česky, kde jsou. Ty krásov, já se lek. To není tvoje, veď? Ou, oh, není. Kamáry, kdybych musel na granát, tak se zblázním. Ty jsou ještě lidi. U mě. Běžím. A. Počkej, jdu tě pomoct. Pojď tam, pojď. Je tady vedle nás. Ne. Nice. Já nemám matro. Nevadí. Nice. Zvedni tě sám, takovou třeba. No. No. Pěkně. Já zvedne. Druhej. Protože on přebíjí, když tak já zvedám, jo. Pomož mi, bote. Mě pěkně ignoruje. No, ještě tady. To označil. Ale. Dead. Běžím. Snad nejde zničit, kámo. On jde zničit, pozor. Tropička, jo? Crack jeden. Jeden crack. 120. To pade. Jde nahoru, 80. 90. Crack. Spadla dolů. Tadle dostala předtím strašně moc. Crack znova. Čus. Je nahoře. Tady vedle. Má 30 do modrejch, jo? Tady jdu si pro něj. Co? To je prostě, a ty, on ti nemůžou trefit, když seš na tom Raptorovi. No nemůži, a to tady ta bazooka je dobrá. Ty, a jo, vlastně to můžeš vyhealovat, no. Chudák spadl na fall. Mávaj, to nevím. Crack, zas ta super hrdinka. Jedu tam, jo? Jedu tam. Nice. Mě dozad snipnul. Jaj. Třicet, jo? Dostal vod. 76 do bílej teda. Aha. Jeden dá. On mě bude chtít možná dodělat. Dobrý. Nice, dík. U tebe? Mě vod, který jste. 80. Dead, nice. Ty vado, kolik jsem slurpu. Bot, kámo, tohle... To byly boty, ale... Asi jo. By the way, oni jsou boti v arenách, víte o tom? A oni, jakože, oni jsou naprogramovaní, aby se netrefovali. A podle mě budou i nějaký jako hodně dobrý, tamhle vzadu. Jo, on je tamhle. Oooo, 255 metrů. Do bílej. Ten umře na zónu, ne? Nice. 29 kilo? Jo. GG. GG.